Dobré, za chvilku budu mít ohřátou vodu a pak můžu to. Co máme dělat my ostatní, co tu umíráme z míchy na zemi? Vy budete taktně mlčet. Nic se nestalo, tak. Read mail? Pro mě, za mě? Ježiš, píše mi profesor Fík? Come and see me. I discovered something in the locket we found at Gringotts. Aha, jakože mám přijít za Figem? V noci? Do jeho kanceláře? Nezní úplně profesionálně, ale dobře. Jo, jako ta kola je fakt hrozně hezká. Jsem někomu vlezla do baráku zase. To jsem typická já. Ach, jen ta máma, pensla jsem, že bude větší. Aby ta mapa přijde malá? Neuvěřitelné. Tak, počkej, jdu nahoru. Není tu někde Sebastian? Mimochodem, by the way, Sebastian je jedno z mých oblíbených mužských jmen, nevím proč. Ale líbí se mi, takže jsem ráda, že zrovna můj tady zpřízněný charakter se jmenuje Sebastian. Ačkoliv si myslím, že to nikam asi dál úplně nepovede, ale... Ah! What? Já čuměla zrovna do chatu, co se... Tak půjdem okolo, no. Tam prasinky. Jestli se nepletu, tak už jsme v nich byli. Ne, počkej. Teď si nejsem jistá. Byly to prasinky? Já si teď nejsem jistá, jak je to v tom českým... Teda v tom... anglickým názvu. Jsem zase někomu vlezla do pokoje, divado, tady. Jo, byly to... Dobrý, já jsem se nebyla jistá. Děkuju. No tak počkej, já se musím podívat, jestli se tam nemůžu portnout, abych nemusela chodit tak daleko. Tady, hele. Jo, jsou prasinky. Děkuju, já jsem si nebyla vůbec jistá, no. Děkuju moc. Láďa vždycky, cože? Lady vždycky všechno přijde malý. Ale no tak, čuňata. Takový věci tady řeši. Počkej, já jsem sem vykasat pod prsenku. Tak když někdo nemá co do ní strčit a... Všechno padá. What are you up to now? Boy, can you help me? Ježíš, to je ten ušišlaný Arthur. Ty máš pobertu v plánech. I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found two maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Uh-huh. Sure. Jenom mi to pípá mi ta plotínka. Hned jsem tady. Trošku se mi vylila voda, dala jsem malý kastrůlek.
Ahoj, to jdeš přes Steam? Ano, přes Steam hraju. Přesně tak. Sounds intriguing. Following a Hogwarts treasure map. Zatím mám pocit, že jsem nikoho vyloženě neodmítla. Hogwarts fascinates me. If you can keep whatever treasure lies at the end of your map, I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecate's classroom. Perhaps I'll have a look. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. OK, takže tohle nevím, kde je, tohle nevím, kde je, ale tohle vím, kde je. Tam už jsem párkrát byla dělat bordel. Revelio. Revelia. A tam má nějaká truhla nahoře. Já už chci mít možnost odemykat ty zámky, já jsem s tou úplně celá nevrla, že nemohu nikam lozit. Find the first landmark from Arthur's treasure map. No, ta paní se teda taky tak potuluje, jakože nic neví. Quests. Speak with Professor Fig. Jo, já bych dala asi toto. A jestli to chápu dobře, tak musím ještě opatro níž. A ještě opatro níž. Jo, tady je ten nosorožec. Nazdar nosorožče. Tak to jsme měli. Trochu jsem doufala, že když to jako rozbiju a poskládám, že z toho vypadne něco. Ale asi ne. Dobře, další je až tamhle někde venku. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. There's the fountain. I'm getting closer. Okay. I'm getting closer. Tady má být někde nějaká česta? Ale kde? Ona říkala, že máme koukat jako kdyby na vysoká místa, ale ta česta zdá se být někde vevnitř? No nevadí. The Dedalian keys are back. Aren't they brilliant? Kašlu na ní. Tady nic. Kam že mám jít? Yep. To je docela daleko od nás. Až to, asi ještě o něco dříve jako stínek, já sice Deluxe, ale pořád nejde stanu. Ne, Deluxe by měla být. Myslím si, že až o půlnoci mám pocit. Nechci kecat. Ale neboj, už brzo to bude. Už jenom pár hodin. Jo, tady máme potom tyhle, ty to pak musím vyzkoumat. Ještě teda potřebuji zaběhnout. Revelio. Lumos. Oh, moment. Revelio. Jednorožec. Reparo. Tam byl jednorožec, pak tam bylo tohleto, jednorožec.
tohleto. Budu muset přijít na to, jak, to, jak tohleto funguje. Nějak mi to furt nedává... Pořád mi to nějak nedává smysl. No, každopádně... Musíme najít tu... ten landmark. Že já bych zkusila proběhnout tudy, maybe? Tady už jsme byli, že jo? Tady jsme už to otevřeli. Jo. A voní mi tu jídlo, hned jsem zpátky. Ještě to není hotové. Bohužel. Čekej, potřebuji tamhle a naproti očividně. Tady se ještě odemkneme totok. Sakra, jsem se netrefila. Tak, teď potřebujeme... Líbí se mi, jak jsou k tomu takový ty různý jako informace, co co je a tak, to je hrozně fajn, no. Tady máme, koukám, ještě za prvý, musím ještě opatrovejš. A za druhý tady máme ještě tu ten obraz. Pamatujete si, kde jsme viděli tuto sfingu? Já si nevybavuju, kde jsem ji viděla. Je! There was a doorway hidden within the portrait. Tu sfingu si nepamatuju. Ale určitě byla někde dole, se myslím. Takže kdybyste náhodou viděli tu sfingu, tak mi dejte vědět. Chtěla jsem ještě jet ve zónu zásilku, protože tak, že Max sní večeři a jdu chrnět. Jsi dostal takhle na čuňu v tom, v při cvičení. Až tak. Okej, tu truhlu můžu posouvat. Dobře. Takže zřejmě ji budu potřebovat posouvat? Asi. Někdy. Moment. Svinga v knížkách hlídá vstup do místnosti v Havraspáru v jedné z věží. Tak se můžeme jít podívat potom. Okay. Tak jsem možná slepá. Jak vypadá vůbec to ten... A mně přijde, že jí to docela sluší. Ale já klobouk nechci. Yeah. Nechám to takhle. Tak, každopádně... Jsme skoro tam? Tudy, pane? Revelio. Je, tady jsme ještě nebyli na hodině. Tady jsme
zajímavý hudební nástroj. Proč to jsou tyhle ty strašně zvláštní? Kam jsi to vlezla, ty vado? Aha, to jsem se vrátila sem na začátek. Ježišmarja. Mladý, nadějný Hufflepuff mluví. Rebellion. Ani ne, ale dneska byl náročný den jako v práci. A oh je. To mě mrzí. Tak zítra to bude určitě lepší. Doufám teda. Počkej, já půjdu podle... Půjdu podle... mapy? Rebellion. OK. Nahoru, doprava. Nahoru. Tuto doprava, tady jsme možná ještě nebyli v těch dveřích, ani nevím. Se přiznám. Not sure. Yeah, tady jsme fakt. Yeah, tady jsme ještě nebyli. Nice. Rebellion. Rebellion. Já jim závidím, že lítají na těch košťatech, já chci taky. Chci taky. Tamhle jsou ty smrdutý koule, ale já se k ním nedostanu, protože jsem moc vysoko. A nemůžu bohužel skákat moc přes předměty, no. Ještě tento týden? Tento týden bude ještě jako zlý. Série na té zdi mi něco připomíná. Budu se potom kouknout. Co a nedám to, jdu to do jís. Mažu, musím říct, že ta hra vypadá krásně, taková příběhová část, že se to všichni děkujeme. Mně se zdá ten příběh jako je super, nebo takhle, mně se hrozně líbí, jak se postupně odkrývají různé informace a tak. Je to hezký, zatím si to užívám, troufám si říct. Spokojená. Díj se, hezky se vyspí, odpočiň si. Tak ještě potřebujeme. No tady totiž nějaká, když se na to podíváš, tak tady nějaká tapiserie. Vidíš, v tom rohu. Ale že by tady byl nějaký mod, tamhle, hele. Lumos. Tak teď ho musíme jenom dovlít zpátky k tomu obrazu dolů. Myslím si, že tady dolů, že jo. A teďka... jsme šli tudyma a... budeme muset pak mrknout ještě, jaká ta čísla. Takže to znamená, že tady to bude jednorožec, jednorožec a pak něco, co se skrývá pod čtyřkou, jo? Pravděpodobně, dobře, mám se na to muset zaměřit. Made any progress with your treasure map? Hello, Arthur. Thought you might like to know that já teď za to není za co. Oh, how clever. Já spíš jako prostě prozkoumám, ale exploruju, no. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Aha. Jako slyšela jsem to správně, že chce prozkoumávat katedru u Weasleyovi. Já jsem pořád spokojená, Dajšrinku, buď v klidu. Tak jo, můžeme se podívat na mapu? Chcete jít dělat hlavní questík? Asi bychom klidně mohli. Tady se podportneme poblíž.
Aha, to byl ta, to byla ta samá ta. To byl ten samý ten. Sorry. Potřebujeme opatroníš. Což to bychom mohli seběhnout tady. Ty zase opatrovíš. Hele, počkej, tady jsme ještě nebyli. Jo, byli, to je to tok. Nebo nebyli? Ježiš, já teďka už nevím, už to nějak nepamatuju. Ne, tuto jsme nebyli, počkej. To je nějaký listeček. Hele, profesor, profesorovi Figovi. Mhm. Profesorka Weasleyová trvá na tom, že ten student, teda my, budeme potřebovat doprovodit. OK. Dobře. Vy budete pro tuhle práci vhodný, prosím, zajděte za profesorkou Weasleyovou pro bližší informace. Mhm. Co je na nás tak speciálního teda, kurník? Já to furt na to nemůžu nějak přijít. Hezký kabinet tohleto, takovej prostornej, světlej a plnej zajímavých. Co to má? Nějaký drahokam? Prastarou magii, prastarou magic. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin mm-hmm. silver? Ranrok used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrok talking with Victor Rookwood. Ranrok was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrok's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is great news indeed. If Ranrok's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrok is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrok. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Mm-hmm. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. Tam stejně potřebuji. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well, but... If our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecate a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecate know to expect you. No. Asi skočíme dolů. Asi jo. Tady ještě assignment. Hele, stejně musíme být level 3, tak nejdřív uděláme nějaký ty assignment, jo. A koukneme na to.
No tak já vám dám ten sopánek zpátky, když chcete, no. To je hrozný s váma, jak se starýma bábama. Speciálně kvůli vám skočím do prasinek. Jste spokojní? Ach joj. Ježiš. Já jsem ani nevěděla, jak hrozný hlad mám. Nějaký cemetery tady? Den, už jsem tu zás, prosím vás, to neuhádne. Don't be shy. What is it you might be interested in? Prosím vás, můžete mi zpátky na hlavě vyčarovat ten cop? Já jsem slepá, ho nevidím. Tady? Vidíte to někdo? Tuto? Je to vončo? Já to bohužel nevidím z druhé strany. Což mi prostě přijde úplně dementní, ale myslím si, že snad jo. Já koukám, myslím, jsou nějaký nový barvečky, ale nejsou, ještě, že ta růžová je poslední. Pokojený. Už zase vypadám jak nějaká selka, to je výborný. Ale Brito. Právě si mohla být svědkem toho, jak mě chat donutil změnit si účes, protože tady do mě už asi 2 hodiny ryjou, že ten účes, co jsem si dělala teďka, je strašný. Hrozně. By se z toho člověk zbláznil. Člověk si to chce zahrát, jak chce. Hrozný. Já nic od účesu neříkám, mě se líbí oba dva. Já řekla čet? Ne, Katuška. Neboj se. Tebe bych do toho nezahrnoval. Yep, jsem šla špatně, takže po schodech nahoru. Doprava. And here we are. Moment. Rebellio. I believe we have some matters to discuss. No, já vždy. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Ty jsi nechala, jo? Professor Fig, podlehla jsem nátlaku, co jsem měla dělat. To you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell. Handy for lighting torches, burning away spider webs. And, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Petře, neskoušej to. You know where to find me once you've finished. Pro dnešek jsem jednou povolila, ale po druhý už nepovolím. Jsem pevná jako skála a stojím ve svých kramflecích. Ahoj. Professor,
Could you remind me what to do before I can lure Incendio? Certainly. Incendio. Complete the list of tasks I provided. Then come and see me. At that point, I will teach you the fire-making spell. Okay. Incendio! A tady jde. To mě jediný, co mě mrzí, tady jde, jako to postrádá ten entuziasmus. Jakože, vezme si Harryho, jakoby první díly, že jo? Tak tam prostě Incendio! A tady, Incendio. Jakože, what the fuck, prostě máš být nadšený, že můžeš kástit, you know? Ježiš, to je zase ta Zenobia, bláznivá. Já budu asi, půjdu asi potom, jak mě tady vejdou ty puntíky. Dobře. Říkám, jak mě vedou puntíky a jdu úplně blbě. Tak, jdeme do druhé části. Koukám, že nám trochu prší k tomu, no. To se asi nedá nic dělat. No mě tam vyloženě ta kostra irituje, že jo? Ale pš... Já už tam chci. Jsou tady ještě ty knížky na zemi, ne? Nejsou. Borec už to asi pozbíral. Je tam je koníček, hele. To je Ibinka. Já za ní za kočičkou zítra musím. Teď jak je furt to, jak je pořád mráz, tyjo, tak s ní nemůžu ani pořádně trénovat, protože prostě se jí potom hrozně blbě chodí. Takže jenom stojí a tloustne. Ach jo. Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian, I know. Jak to, že se ona baví s mým Sebastianem? No to ne. To ne. To teda ne. Hele, tady už nám to otevřeli, nice. Víš, tady to je krásný, ty vado. Hrozně se všichni baví se všema. Kde je ta rivalita mezi Nebelvírem a Slytherinem? Když tady není Draco, není tu žádná... Když tu není Harry, není tu žádná rivalita. Přesně vím, odkud Peter fouká. On už je to tvůj Sebastian. Tak nikomu jinému tady zatím žádný vztah vy to nemám. Nazdar Lucario. Jak to, že máš access? No, protože ho mám? V rámci spolupráce. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Is the next round of crossed... Jojo. Hello, Lucan. Is the next round of crossed ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Pavle. Ready for another round? Ready. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dealing with a partner? Jo, se Sebastianem. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Nějaká Nebelvírka si vedle mě teda rozhodně stavět nebude. To si píš. Vy jste tři? Vy jste tři? Proč jsou tři a my jsme dva? What the fuck? Breakthrough violet shields with force spells, like the summoning charm Axio. Target lock, caps lock. No to mám fakt radost. Tak to dostaneme na hubu teďka. Teď jsem chtěla zrovna... Dát tu, dát...
To je ale hrozně, jako proč můžou oni být ve třech a my musíme být jenom v jednom? Nebo jsem si to vybrala schválně. Rather than wrestle you that round. Yep. Care to go again? Another round, please. Yes. Thank you. I'll give it another go. Glad já se potřebuji vždycky nacvičit. Já jsem se chtěla zbavit nejdřív té svině a pak těch dvou. Ty vole, ale... Vzadu. Jsem se snažila... Ty vole, to Dčko, jak mám zmáčknout to Dčko, tak já to tam nikdy nevidím. Já to nikdy nevidím předtem. Definitely. Já to budu trénovat tak dlouho, dokud to nebudu dávat na první dobrou. Nazdar. Všichni používají ten vylepšený kven z večera. To protože jsem přitáhla z Temérie, můžu si za to sama, you know? Teď jsem nestihla. Znova. Care to go again? Yep. Definitely. I'll give it another go. Glad to hear it. Glad to hear it. Sám tady. Hajzle. A je to. Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you. But after that last round,
They'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning. Mm-hmm. Or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Jo, ale to super, mě ty duely baví. Ty duely jsou fajn, to se mi fakt líbí. Tak. Perhaps I should stick to potions. Seems I'm out of the tournament thanks to you. No a co? Mě vůbec netrápí, abych byla úplně upřímná. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Jestli jdu nějak vypnout zobrazení poškození? Nevím, bys ses musel podívat do toho, do nastavení. Actually, I might come back later. Mně se tam třeba líbí ty damage, co tam jsou. Jakože přijde mi to, že to dává smysl tam, víš? Víš, že můžeš jí uskočit nejenom použít štít. No vzhledem k tomu, že před chvilkou jsem tady uskakovala, tak samozřejmě, že to vím, ale tím, že to používáš, ten štít, tak trénuješ svoje reflexy. Takže jestli mohu, tak já bych ten štít chtěla používat, protože se mi to pak bude určitě hodit. A když tam budeš skákat jak namydlená koza, tak s největší pravděpodobností tě stejně jakoby trefí. Ten štít si myslím, že bude daleko lepší a rozumnější na používání. A nebo samozřejmě záleží, jak komu to bude sedět, no, ale... Dobro, tak jo. Tak to bychom měli. Máme tady side quest, ale mě se s Lucanem... No a dobrý, tak jo. Já to tam mám jako v tom v questech, tak se s ním půjdem promluvit. Hello, Lucan. I'm ready for practice. Glad you're keeping at it. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy. To mají zvuky z rádia, ne z rádia. If you stop practicing before you finish all of them, let me know. Okay. That's it. Já jsem si nebyla jistá, jestli ta hvězdička je jako tohle, víš? Hezky. Nicely done. Nicely done. No prdele, já jsem to nevypočítala, sorry. Ne, to bylo... Ne, Ripelo. Hele, já si potřebuji, vydržte. Já si normálně musím prohodit Ripero a Axio. Protože já si prostě nemůžu pomoct, ale já to Lepero furt házím jako první. I'm sorry. Počkej, kde to můžeme prohodit? Určitě to prohodit půjde. Takže... Tady. Já musím hodit Ripero sem, protože prostě nemůžu si pomoct, ale furt házím Lepero. Místo toho, no, prostě. Ne, ty to lepší. Ne, to tady... Jim přijde strašně chrastivý, je to možný, no. Mám se podívat, jestli se dá je vypnout ty, čísla. Level quest settings, efekty, ray tracing. Jsem zvědavá, co to udělá, když to zapnu. Se trošku bojím, co to udělá, když to zapnu. Ale když tak nám vybouchne počítač. Čekej. Menu reader, jasně. Toggle aim mod. Switch sticks, left handed. Text size, minimapa. Target info, health, ancient magic matter, spell heart, XPčka, level upy, tool wheel, damage numbers. Dá se to vypnout, když bude štít. Tak jsem právě měla tu nějaká k večeři, ale jako Míla nejsem, byl to první to nějak za posledních 5 minut. No a to jako by bylo špatný, kdybys byla jako Míla. Hashtag.
Dobro, takže my se teďka vrátíme k profesoru Hekatovi. Zkusíme sem. Teda k profesorce Hekatovi. Kolik máme hodin? 20:47. Já pak večer musím udělat to... musím udělat ještě... Máme tam docela dost voice-overu. Protože bohužel nebyl prostě včera, ale až dneska. Takže ho budu muset ještě předtím... Jo, docela mě překvapilo, kolik lidí mi psalo na Instagram, jestli jsem spokojená s Hogwarts Legacy. A tyjo, upřímně, kdybych měla odpovídat každému, tak si říkám, jakože na tu konkrétní věc, takže asi budu muset skopírovat nějaký text, jo, a normálně ho jako posílat všem, protože se přiznám, že se mi ještě nikdy nestalo, že by se mě tolik lidí na to ptalo. Možná udělám nějaký jako shrnující storíčko, nebo něco takového. Tím jsem chtěla říct, že na něj nemám, tak to jo potom, to potom chápu. Tak tady se běhneme dolů. Nemají úcty. Ne, to já si nestěžuji, já jsem spíš jenom překvapená, protože... jako... se mi to moc často nestává. A co? Jsem jim tady čmajzla normálně drze. Hrníček. Paní profesorko Hekatová. Představte... Tak divný, vidět, jak tady jsou ty okna jako z toho spodního patra, to mi přijde trošku zvláštní. I trust Mr. Brattleby. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Nemají úcty. Glad to hear it. Then you should be ready to Dá se to hrát bez češtiny? Should be, Professor. Tak yes. Záleží asi, jak moc ti záleží na těch textech, no? I've visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper movement. Proper concentrate and keep your wand steady. Igni. Incendio. Výborně. Tak teď už budeme muset vyměňovat. Do pytle. Můžeme se udělat druhou šít? Nemůžu asi. Tak místo repéra ho dáme. Zase vidím, jak ho nebudu moc nakliknout, že jo? Incendio. Yeah. Drakaris. A došla mi mana. To se pěkně jako pomalu Thor nabíjí, to incendio, co? Chlupci, který nehlašel bomby ve vlaku, tak jsem první část střídání jak blbec furt vyvážel, pak jsem si zdřímnul, bylo to dobrý, fakt. Incendio. Ježiš, tam není žádná ta dynamika toho řevu. Že incendio! Incendio. Musíme opatrovejš? Je, ono to je zamčený, sakra. Ano, to je zamčený. Rebellion. Tady je někde? Nade mnou má být truhla. Tak, zaběhneme za profesorem Figem. Tuda profesor Fix. Myslíš si, že když půjdu nahoru do Astronomy Tower, to bude blíž? Kdyby si teda byla ty, tak to bylo mnohem víc procítěný, viď? Já si taky říkám. Tak hlavně na tohle musím myslet ve středu večer, až půjdu na ten dubbing. Ku podivu z toho nejsem tak nervózní, jak bych čekala. V nejhorším prostě budu pořád jenom obyčejná streamerka. Když to nevyjde. OK.
broadens the... Tady se ty truhly resujou? Vypadá to tak? Vidíš to? Je modrá šála! Gimme! Gimme! Tato mě vede po všech čertech, koukám ta mapa. To je jak moje GPSka v autě vždycky. Profesore Figu, jste tady? No, technicky za to tady není, ale je. There you are. Jdeš na dubbing Hogwarts Legacy? Ne! Ne, vůbec ne. Já nejsem dubberka. Já jsem dubberka wannabe, ale... Doufajme teda. Hello, sir. Uvidíme. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecate. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Ježiši, zase. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. Nějaký hrozně divný ten profesor Black. Jakože takovej... Že bych se nedivila, kdyby měl nějaký postranní úmysly. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But professor, we have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. Předek Siriuse, on tak i trochu vypadá. To bylo první, co mě napadlo. I must endure. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Mm. Perhaps he'll have an idea. Okay, říkal někdo sníkování. Sníkování do restricted array. Výborně. Tak počkej. Potřebujeme tady jenom trošičku... Je! Já jsem omylem se portla, to jsem nechtěla. Fak. Tak ještě jednou. Takže potřebujeme... Co tady nejblíž? Charm Classroom? Zkusíme tohle, jestli to není... Já totiž mám trošku problém se jako orientovat v tom, v těch portálech, že nevím přesně, který je nejblíž. Myslím, že ženský dubbing od Arend v CZ by byl perfektní, věřím, že nejsem sám, kdo si to myslí. Problém je ten, že já nejsem herečka a ono na to, abys to dobře jako zadaboval, tak je potřeba mít aspoň trošičku jako nějaký herecký nadání a to se obávám, že úplně mi z hůry dáno nebylo. Takže jako těžko říct, no. Já se třeba nemyslím, že bych měla špatný hlas, ale nevím, jestli s ním umím pracovat tak, jak je potřeba. Sebastiane. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me.
So, jako, že by si byl můj Cedric a umřel pro mě? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell Meet no me one. Meet me outside the library. Se vám mluvu, já se nám rychle musím podívat v rámci práce. Kolik máme? 9 hodin. No, tak ještě chvilku a pak bychom museli udělat ty voice-overy. Aby to, aby... bylo všechno v pořádku. See you tonight. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Mě ten Sebastian docela baví, on je docela fajn. Já jsem se ho trošku obávala. A docela jako, to je fajn. Tak. Sakra, to je jak nějaký rande to úplně, viď? Ještě před tím drakem. A ještě zdravíčko. Perfektní. That's the door we need to reach. Co mi to zdá? And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? Mm-hmm. I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean, I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells, spells are free. Give it a try. Okay. Ujva. Dobrý. Hodíme si to asi do... Já bych chtěla tady tuto druhou tu, jakože víš? Nevím, jak se odemyká tato druhá varianta. By bylo dobrý, že by to člověk mohl jenom přehazovat. Jo, super. No každopádně, místo levého se teďka hodíme totok. Nearby the Versailles will sense Gate's suspicious behavior. Yeah. Těma těch prefektů tam, co to je, tohleto. Kolik prefektů? Však to musí být na celou školu, ne? A to neviděli, jak se otevřely dveře. Okej. Okay. Still here. Quick, behind the bookcase. Oh, Dad. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Why do we need a key? Good idea. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. Mm-hmm. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. No, když to říkáš. The key. Here it is.
Is someone there? Is that you, Peeves? Okay. Teda, čekala jsem, že to bude o kapku těžší, no. Ale tak stěžovat se asi jako vyložně nebudu. Nechme to tak. Oh, that one's charms look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Use basic casts while undetected to lure out 30 figures and enemies to a desired location. Aim mode. Okay. Ghost, don't let her see you. Tady nějaký duch. A to je hezká ta dušice. Taková sličná děva. Je tam další nějaká pěkná paní. Umřeli tak mladé. Should be in the clear. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? Já hned kouknu do chatu, vydržte. To help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Říkala jsem, ta kniha vypadá zajímavě. Enchanted book? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Aha, OK, dvě dušice jsem skočily, výborně. Vážený. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Tohle je co pro boha? Že by... Konvorský rada? Duchny. To dušice mi přijde takový jemnější než ty duchny. Já zapomněla, že vlastně já nemám ten smel, co potřebuji. Počkej. Ale... Teď zrovna nemám ani ripáro. Víš, jako, že by se právě, že by se docela teďka zišla ta druhá řada těch spelů, že jako je taky naprd. Sasin, podceňuji, chtěl by to dostat někam do dubbing a zkusit to pak. No je však, já si to budu zkusit. Teď nějak nemůžu s tím voiceoverem počkat den, když tam... No tak ono je to blbý, protože vlastně stavějí nový studio, že jo? Takže jako mají toho hrozně moc. A já jsem se na ten voiceover ptala už včera, ale on prostě bohužel nebyl hotovej. Takže bohužel musí to být dneska. To se nedá s nic dělat. Je to moje práce, tak to prostě je. Ono s tím dáme jen tak jednoduché a pokud nejsi známý, jak bojuješ o každou zázku, většinou tě zaplatit. Hele, já nejsem natolik jako naivní, abych si myslela, že ze mě bude... Vydržte, prosím vás, jenom odpovím trenérce. Napíšeme si příští týden. Tak.
A to s ní, jo, to jsem četla, takže jako zase já si nemyslím, že bych jako byla něco toho, ale taky nejsem natolik naivní, abych jako si myslela, že mi to hned bude, že mi to hned zaplatí nájem a podobně. Ale já si myslím, že jako jo, pardon, já jsem zapomněla, kde mám ty spely. Ty potřebuji jenom to tok. Lumos. Počkej, jsi tam dala Lumos? Jo, tak já jsem Pepega. Mě trochu mrzí, že nemůžu mít ten druhej, tu druhou šít, že by to bylo jednodušší, no. He? Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves. I've got to stop him or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. No, takže jako to, takže... samozřejmě, jako, já si myslím, že v tom jsem docela rozumná. Can I trust you? How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Jo, to se mi to líbí, jak je to takový jako tajemný a you know, tak. Nebo se Potter tematiku toho mě baví. Tak to jako není asi úplně jako Potter tematika, tahle ta hra bych řekla. Nebo teda aspoň já to tak úplně nevnímám. Of course, traces of ancient magic. Ukaž? Ježi, zase brýličky, pane bože. Takže další portál. Už vidím, jak tam budu potřebovat incendio. A... hezky! Velvet House Cloak. Můžu se podívat, jak vypadá? Jo, Offense 26, já si ho vezmu. Where might this lead? Zvědavá. Nice. Nemůže být další vedlejšek. No stejně to je výdělečná část stream, veď, každá koruna dobrá. Já toho mám víc. Já jakoby mám více příjmů. Jsou si tak nějak hodně podobný, jako ty příjmy, takže... takže tak. No spadni tam! Ono to jde! Jej! Já nečekala, že mě ta hra pustí. Doteď totiž jsem nemohla vůbec chcípnout, že jo? Revelio. Je tam to nahoře. OK. Good. Ale ne. Já zrovna teďka... není tohle to náhodou moc mý hůlky, abych řekla, že jo? Tak to by šlo. Tak to jsem nestihla vůbec zareagovat. Já jsem zapomněla, že mám na jiný tý, na jiný, já mám, já jsem chtěla mezerníkem uskočit, jenomže ono to je nadstrl a já jsem zvyklá na mezerník, tak já jsem poprvé umřela asi. Takže tak. Jo, ta hulka je super. Ta hulka je fajn, jsem nečekala, že bude takhle silná. Not surprising. Guards at the ready. Thank you.
stihla uskočit. Your gift of an ancient magic accumulates by successfully attacking or taking damage. Successfully plus 10 hits, combos will begin again. Jo. Takže musíme udělat, aby jsme měli tu ancient magic, tak potřebujeme udělat kombíčka. To mám fakt radost. Takže já si s dovolením tady zase přeházím spely, takže. Na trojce... Snad takhle bude dostačující. Je, teď jsem chtěla zrovna uskočit. Kombo 9krát. To bude hustý, no, dělat ty desítkový komba. Je. Rebellion. Jsou tamto. Incendio. Incendio.